rozhodně, jak říkal Josef, situace je pozitivní jiná. Mám obrovskou rád, že tady můžeme spolupracovat. A já mám obrovskou rád, že můžu přivítat tady pana Hrdíkana, který vám mě pásat na konec a pak se pustíme na ukázky v lesu. Dobré odpoledne. Dámy a pánové, já mám velkou radost, že vůbec se podařilo uspořádat tady tuhle akci. Já jsem se s Karlem a Tomášem spolu za přispění pana docenta, jsem se s nimi potkal, je to už jim přibližně 2 měsíce zpátky. Bylo to poprvé, kdy jsme se takhle potkali. Vůbec poprvé to byl pro mě takový nějaký silnější dotek s virtuální realitou. A setkal jsem se s nimi teda reálně, ne, jenom virtuálně. Od té doby jsme se potkali párkrát virtuálně, většinou přes e-mail. Každopádně už v té době a při tom prvním setkání jsem pochopil, že to, co oni prezentují, má obrovský potenciál nejenom ve vzdělávání, kde já ho spatřuji a oceňuji asi nejvíc, ale v mnoha jiných disciplínách, kde to může lidem usnadnit život, a ušetřit peníze, ušetřit čas, dát nám možnost dotknout se věcí, navštívit místa, na které se normálně nemůžeme dostat, nebo čeho se nemůžeme dotknout, nebo na co se nemůžeme podívat. A já jsem si při tom uvědomil, že virtuální realitu známe všichni pěkně dlouho, tak jak to tady bylo už dneska prezentováno, ale na rozdíl od věcí, které jsem já začal vnímat a většina vás nejspíš taky někdy ve filmech v 90. letech, kdy jsme si nedovedli představit, že při telefonování se budeme moct na druhou osobu dívat, nebo že automobil bude schopný řídit, aniž bychom sahali na volant a bude moci jet rychle a kopírovat rychlost před námi jedoucího vozidla. Tak to jsou věci, které postupně od těch 90. let se do našeho života dostaly téměř jako běžná věc. Ta virtuální realita ne. Ta udělala ten obrovský skok až teď. A protože myslím, že za tu dobu se v těch lidech nakumulovalo určité očekávání, tak se myslím a tak, jak to zkouším ty poslední 2 měsíce monitorovat, nás čeká obrovská smršť, lavina. Ty ostatní věci se vyvíjely za těch 10 až 15 let se někam posunuli, jsme je stihli vstřebávat v celku snadno, bych řekl, no, někdy s obtížema, ale bylo to jakési plynule, tak zde se domnívám, že nastane velký skok a těch 15 let bude nakumulováno do velmi krátkého období na úrovni 3-4 let. A teď je otázka, jak se k tomu postavíme, jestli to zkusíme využít tu vlnu a jako surfař, který na ní nasedá, na ní jet a nechat se dovést co nejdál a vytěžit z toho co nejvíc, anebo jestli se budeme snažit to nějakým způsobem utlumit. Já pevně doufám, že tak, jak tady sedíme, takže jsme ti surfaři, kteří pojedou na té vlně a že se nám podaří přesvědčit ke vstupu do toho našeho surfařského klubu mnohem víc lidí. Natchnout pro tady to mnohem víc lidí. Já když jsme dělali první akci spolu, když jsme pro naše absolventy dělali večer, kde jsme představili virtuální realitu, tak přišlo relativně méně lidí, ale ti, kteří tam byli, tak odcházeli. Já jsem měl pocit, že vidím, a to byli lidi z různého věkového spektra, že vidím skupinu dětí na Vánoce, když dostanou to, co prostě si strašně přáli. Těm všem zářili oči, pleskali ještě pomalu na chodbě a pánové sklidili obrovský aplaus, obrovské nadšení. Já tím chci říct, že všude, kde se tady o těchto věcech bavím, tak cítím nadšení, cítím podporu. Pevně doufám, že zde na Vysoké škole ekonomické se nám podaří vytvořit alespoň jednu malinkou buňku, která se stane součástí toho organismu a budeme prostě regionální surfařská organizace, která přispěje k tomu, aby ta virtuální realita fungovala co nejlépe. Já vám přeji příjemnou zábavu, protože ty věci, které uvidíte, nebo které jste už dopoledne viděli, jsou doufám, že pro vás více zábavou, než nějakým drillem, než nějakou suchou přednáškou.
A doufám, že se vám v hlavách rodí plno nápadů, jak tu virtuální realitu využít, kde ji použít, jak ji rozvíjet a že zůstaneme s kolegy v kontaktu a oni s náma, aby jsme stíhali sledovat ten obrovský vývoj. Já vám moc krát děkuji, že jste přišli. A my teď na závěr pustíme ukázku Classroom 15 nebo Classroom 30 části, to znamená virtuálního světa Evika. Se třemi stánky uvidíte. První stánek, tam představují studentům VATUV regulátor. Kluci udělali 3D sken VATOVA regulátory v Národním technickém muzeu. Druhý sken Denisa tam představuje biologii lidského těla. A třetí stánek, požádali jsme studenta, já mám Erasmus studenty ještě, tak jsme požádali jednou zahraničního studenta, aby řekl něco o své univerzitě. Tak to je pro představu, takových stánků tam může být 15, classroom 15 nebo 30, po 15 na každé straně. A je možné je libovolně nahrát, vymazat a zase tam nahrát jiné. Je možné tam nahrát statické PDF dokumenty a tak podobně. Může se to hýbat. Tohle to jsou ty hýbací. Které se díváte, se říká VATUV regulátor. VATUV regulátor byl vůbec první průmyslový regulátor a sloužil k tomu, aby lokomotiva, která se pohybovala po kolejích, jela konstantní rychlostí. Když lokomotiva jela do kopce, začala zpomalovat, odstředivá síla VATUVA regulátoru byla menší, což obnášelo, že se VATUV regulátor to je VATUV regulátor z Národního technického muzea. Kluci naskenovali. So hello, my name is Adi Stojanovic and I'm from Adana, Turkey. Right now I'm doing my master's in Czech Republic in Prague on the subject of automotive engineering. And before this I was studying mechanical engineering in Yıldız Technical University of Istanbul. My university was great in many aspects, especially since its campus was almost right at the gap. Dobrý den, jmenuji se Denisa Tomanová a mám referát o částech lidské kostry a ochraně životně důležitých orgánů. Kostra slouží jako podpůrná struktura a ochrana důležitých orgánů. Například mozek, který je velmi citlivý orgán, je bezpečně uložen v horní části lebky. Pokud se podíváte, tady vidíte, studenti mají brýle na sobě, který vstupuje proložená mícha do větší dítiny. Pokud pokračujeme dolů, narazíme na páteř, kterou prochází páteřní mícha. Páteř je složená z řady obratlů. U lidí je to 33 až 34. Díky tomu jsou lidé schopni zpřímené kůzne a jisté obratnosti. Páteř také chrání míchu, již propojuje orgány s mozkem. V přední části těla nalezneme další důležité kosti, a to hrudní koš. Tato skládá z hrudní kosti a žeber. Můžete si všimnout, že prvních 7 párů žeber je napojeno na hrudní kost. Uvnitř hrudního koše se nachází srdce a plíce, což jsou další životně důležité orgány, které jsou chráněné těmito kostmi. Poslední součástí kostry chránící interní orgány je pánev, kterou vidíte zde. Toto slouží primárně jako podpora vrchních částí těla při stání a sezení. Částečně ale také chrání orgány uložené v její oblasti, jako jsou střeva či močový měchýř. Děkuji vám za pozornost. Můj model kostry vám nyní k dispozici, můžete si ji sami rozložit a prozkoumat. Tak teď je možné
sestavit. Studenti opravdu tvoří docela dobře. Po pěti minutách. To byla ukázka toho, jak vypadá Classroom 15 nebo Classroom 30. Já bych rád poděkoval tady zejména Karlovi Hulcovi za krásné vystupování tady, moderování celé akce, a Tomášovi Mariančíkovi jako takové duši toho našeho týmu a vizionáři taky za příspěvky a za účast tady. Děkuju Vysoké škole ekonomické, že nám to umožnila. Děkuju vám, že jsme tady měli pěkný prostředí a mohli takhle spolutrávit. A navrhuju teď jednu věc. Učení už bylo dost, tak pojďme hrát hry tady ve virtuální realitě. Budete moci vyzkoušet několik her a zkusit. A případně, pokud budete mít chuť, tak můžete se i utkat v zápase. Máme tady i ceny. Děkuju ještě jednou, mějte se hezky a nashledanou. No, dáme tam 3 hru a už budeme jenom hrát. Tak.